tuhle koledu mi zahráli v Indii děti, vlastně křesťanů v Indii, v Novém Dillí, před pár dny. Bylo to dojemné a byl to velmi zvláštní zážitek. Vlastně jsem si říkal, teď pro mě už tak předčasně, trochu s předstihem, pro mě začaly Vánoce. Ale vím, že teď nežijeme v jednoduchém světě před těmito Vánocemi. Četl jsem teď někde úvodník, který vypočítával, v jak složité situaci dnes jsme, a srovnával to s různými těžkými obdobími našich moderních dějin. Já si přesto myslím, že tomuhle bychom neměli podléhat, i když vím, že se dějí věci, které jsou často hrozné a nejsou tak daleko od nás. Přesto si myslím, že to, co se odehraje v tom příštím roce 2017, záleží na nás. Já nejsem žádný fatalista. A přál bych si, abychom teď pro ten vánoční čas si dokázali udělat klid, abychom na chvilku možná si nepřipustili to, že máme před sebou často i složité a těžké věci v roce příštím, abychom dokázali prožít tady krásné Vánoce. Přeji vám, abyste měli veselé a šťastné Vánoce, a také bych přál vám všem, aby v tom příštím roce jsme našli dost štěstí, které budeme potřebovat, aby jsme ten rok dobře zvládli. Takže veselé Vánoce a šťastný příští nový rok 2017.